Milé zákaznice a poradkyně, dovolte nám popřát vám ty nejkrásnější Vánoce, plné radosti, klidu a rodinné pohody. Moc vám děkujeme za přízeň v roce 2022. A do nového roku vám přejeme hodně štěstí, zdraví a lásky. Ať se vám celý rok daří vše přesně podle vašich představ. No a nezapomeňme také na spokojenost a mnoho úspěchů s Euronou. Přejeme vám veselé Vánoce a šťastný nový rok.